Ahoj, vítám vás po nějaké době u dalšího videa na našem kanále, YouTubeovém kanále Ballistas. Dneska jsem si pro vás připravil absolutní novinku od korejské firmy Evanix a je to model MP30. Už jste ho viděli z výstav, kterých se každý rok účastníme a kde jsme tuto zbraň představovali jako novinku, ale teďka nám poprvé přišla na sklad. Přišla v rážích 5,5, 6,35. Co bych ještě řekl ke značce Evanix? Je to vlastně značka, s kterou, myslím si, že to byla první značka, kterou jsme dovezli napřímo od výrobce ze zahraničí. Je to jihokorejská značka, spolupracujeme s ní už přes 12 let a opravdu jsme si prošli, oni ze začátku začínali takovýma klasickýma modelama, to znamená zbraně v dřevěných pažbách s klasickým nátahem, vždycky to byly ale PCPčka, to znamená zbraně na stlačený vzduch. A teďka v poslední době, poslední roky dělají spíše taktické zbraně nebo taktický design zbraní, soustředí se na semiautomaty. První semiautomaty byly na baterky. Mně se to kdysi hodně líbilo, určitě to najdete někde ve starých videích, ale byly dost kazivé a vlastně ten systém byl převzatý z Airsoftu a bylo tam spoustu ozubených kol uvnitř té zbraně a moc to nefungovalo, nebo nebyly spolehlivé každopádně ty zbraně. Dneska už ten semiautomatický systém mají daleko více vychytaný, vlastně využívají vzduch, který se vrací při tom výstřelu k opětovnému natažení zbraně. Je to teďka systém, který využívá vícero výrobců. Co se mi líbí na této MP30? Vidíte, že to je malá kompaktní zbraň, váží necelé 3 kg, výrobce uvádí 2700 gramů, je to opravdu znát. Velice převratné řešení vlastně zde udělal Evanix v zásobnících na vzduch, který do této malé zbraně musíte opravdu vymyslet, kde dáte ten zásobník na vzduch neboli kartuši, aby tam byl dostatek vzduchu, pokud chcete mít vysoký výkon u té zbraně. Takže jeden zásobník, jedna kartuše je zde pod hlavní, kde vidíte zepředu, že je konektor na quick fill plnění. Vlastně zde ho nasadíte a naplníte kartuši vzduchem. No a druhý zásobník, tipujte, kde by mohl být. Je zde v přední rukojeti a je maskovaný vlastně v plastovém gripu. Mně se ta vychytávka strašně líbí, ty zásobníky jsou propojené, to znamená, plníte to jenom na jednom místě, nemusíte to plnit na 2 místech a ze spod toho předního gripu je vlastně manometr, který ukazuje tlak vzduchu v zásobníku vzduchu. Maximální plnící tlak 300 barů, kapacita těch zásobníků vzduchu je necelých 100 kubických centimetrů, to znamená, není to nějak velké. Při tom výkonu to může být trošku omezující, ale zase, aby jsme zachovali ten taktický design, tu váhu, tak má to někde nějaké své limity a ten vzduch nikde jinde nenacpete. U 6,35 se bavíme o výkonu 36 až 44 joulů, zkusíme si to ještě změřit. U 5,5 se bavíme o výkonu někde kolem 33, 28 až 33 joulů. Zpátky ještě ke konstrukci této zbraně. Vlastně je zde krásně nastavitelná zadní pažbička, kde jenom tento ovládací prvek přetočíte a ta pažbička se buď vysouvá nebo zasouvá, takže si nastavíte vlastně tu zbraň tak, jak potřebujete, nebo tu vzdálenost té pažbičky tak, jak potřebujete. Jedná se o semiautomat, to znamená první natažení je touto velkou pákou dozadu, tím se to natáhne a ta zbraň je připravená k výstřelu. Jo, já to teďka mám ve stavu natažení, v případě, že bych to chtěl vlastně odjistit, ale odnatáhnout, teď mě to české slovíčko nenapadá, anglicky by to bylo unloaded, tak bych to natáhl do zadní polohy, zmáčkl spoušť a zbraň se vlastně vybije. Jo, zde je dostatečně velký zásobník, je předepnutý, je na diabolky nebo na slagy, v ráži 5,5 má, myslím si, kapacitu 21 výstřelů, v ráži 6,35 má kapacitu 18 výstřelů. To znamená, když to porovnáme s konkurencí, tak už to jsou takzvané vysokokapacitní zásobníky. Na straně té zbraně vidíte vlastně boční manometr, který nám ukazuje tlak na regulátoru, protože ano, tato zbraň obsahuje i regulátor, takže rozhodně to není nějaká hračka nebo zbraň, která bude mít
strašné rozptylí v ústěvové rychlosti. Regulátor se nastavuje pomocí takové tyčinky, která je v balení, zde v této oblasti, vlastně pouze přetáčením buď po směru nebo proti směru hodinových ručiček. V obsahu balení jsou 2 zásobníky, quick fill konektor, tyčinka, nějaké imbusy a vlastně celé to dojde v takové v krabici a ještě tam adaptér na polovinu UNF závit, tak abyste mohli instalovat na zbraň jakýkoliv tlumič, který se tu určitě bude designově hodit. Zde je v základu je nainstalovaná taková úsťová brzda. Je otázka na vás, já bych si tam dal asi tlumič. Vypadá ta zbraň potom o něco lépe a samozřejmě i ten hluk při tom výstřelu je daleko menší. Délka hlavně je zde pouze 280 mm, takže není to na nějakou střelbu na dlouhé vzdálenosti, extrémně přesnou střelbu. Je to prostě na taktickou, zábavnou střelbu, destrukční střelbu a já se moc těším, až to vyzkoušíme. Budeme to zkoušet na těch 20-metrové střelnici, protože dnešní počasí nebo vedra, které teďka panují, tak nám prostě neumožňují střílet v kontejnerech, které máme, kde máme 50-metrovou střelnici. Tam bychom se pomalu usmažili, takže budeme střílet na 20 metrů. Zkusíme si změřit ústěvou rychlost, zkusíme si ukázat nějakou přesnost. Co se mi líbí, je to celkovové zpracování. Zde je taky montážní 22 lišta, to znamená, můžete na to umístit jakýkoliv kolimátor, jakýkoliv puškohled, je po celé délce, takže v podstatě není problém zde umístit cokoliv si vymyslíte. To samé i ze spod, můžete zde umístit svítilnu, laser, taktické doplňky. To už nechám na vás a na vaší představivosti. Na boční straně, ještě vám ukážu, je pojistka Safe Fire, klasická pojistka, necháme to teďka v pozici zajištěné. A co bych ještě k té zbraní dodal? No je to zbraň, která stojí přes 40 000. Dlouho jsme na ní čekali, možná pro některé ta cena je moc vysoká. Ono obecně ti výrobci, když dělají semiautomatické zbraně, tak si za to nechají dostatečně zaplatit, protože ten systém je daleko složitější na výrobu, musí fungovat a já se moc těším, protože při střelbě z takové zbraně bude určitě zábava. Mě na tom baví to, že to má vysokokapacitní zásobníky, hned 2 v balení, takže už 6,35 to je nějakých 36 výstřelů, které uděláte. To si myslím, že budeme několikrát tlakovat i ty vzduchové kartuše. Jsem zvědavý i kolik vzduchu nám vydrží, teda na kolik výstřelů nám vydrží vzduch a jak to celé bude fungovat. Jinak já samozřejmě, můj vkus je trošku jiný, já mám radši zbraně s dřevěnou pažbou, takové ty klasické, ale i tato moderna, vlastně makety reálných zbraní mají taky něco do sebe. Tak pojďme se podívat na střelnici. Takže jsme na střelnici s novinkou od Evanixu, s MP30. Já čekám velkou srandu, protože se jedná o semi-auto. Nečekám od toho nějakou extrémní přesnost nebo konzistenci ústěvové rychlosti, to asi ne, ale mně se to prostě líbí. Je to taková hračka, když to tak blbě řeknu, hodně drahá hračka, ale zase je to v něčem unikátní, má to tu dvojitou kartuši, jak jsem říkal, a hlavně je to semi-auto, tak pojďme se kouknout, jak to střílí. Tak výhodou těchto zásobníků je, že jsou opravdu velkokapacitní. Kolik je maximální kapacita diabolek nebo slagů, to už jsem říkal, ale vlastně je už přednatažený, to znamená, budete to pouze vkládat z té strany tak, jak je a vždycky jenom otočíte. Teďka to bude trošku delší, takže to určitě střihneme, ale vlastně vždycky jenom pootočíte a znovu a doplníte si ho celý.
Takže užili jsme si trošku legrace s MP30. Samozřejmě má to své neduhy, jako ne každý jiný semiautomat. Za mě nejlepší semiautomat je pořád Taipan Slash na trhu, ale je to MP30 s extrémně krátkou hlavní a vlastně s malým objemem vzduchu, ale zase strašně krásně vypadá. Má to realistické provedení a střílí taky dobře. Pojďme se podívat na tu přesnost. Zde máme plus minus 20 výstřelů. Ono je to samozřejmě, vidíte, palcem to takhle jakž takž překryju. Ten rozptyl je větší než u jednoranných zbraní. Musíme počítat, že tady je ale 20 výstřelů. Ale viděli jsme i konzistenci úsťové rychlosti, která byla kolem 220 metrů za sekundu, což je nějakých 25 joulů zhruba v té ráži. A pak to šlo dolů až k 205 metrů za sekundu, což ten rozptyl je hodně, opravdu extrémně. U těch přesných terčových zbraní takový rozptyl není, ale na přesnosti jsme to nepoznali, aspoň ne na tuhle vzdálenost. Samozřejmě jinak to bude na 50 metrech, ale ta zbraň k tomu ani primárně není určena. Ta zbraň je primárně určená k zábavné semiautomatické střelbě, může to být na lov drobných škůdců, může to být na nějakou sebeobranu, na ten pocit, že máte něco, co vypadá jako palná zbraň. Ať si na to máme každý názor, jaký chceme, tak prostě ten výrobce to takhle z těchto důvodů udělal. A i přesto, že mám malý objem vzduchu a krátkou hlaveň, tak dokáže střílet opravdu pěkně přesně. A já bych jako... Asi by to nebyla zbraň, po které já bych osobně šáhl, protože já mám radši na delší vzdálenosti a extrémně přesné věci, ale pro lidi, kteří chcou zábavu, chcou taktický vzhled, tak bych vůbec neváhal a bral bych ji. Má to unikátní řešení těch kartuší, to ještě jednou připomínám, a zrovna Evanix je to značka, kterou máme v naší nabídce nejdýl. Vždycky ji budeme podporovat, líbí se nám jejich řešení, jejich inovativní myšlení, jdou jiným směrem než ostatní, tak je pojďme podpořit, a komu se ta zbraň líbí a komu se líbí tento styl zbraní, tak si ji neváhejte a kupte. Mějte se a zase u dalšího videa příště.